Ahoj děti, jsme na straně nadepsané, dvě prázdný obdelník a zbývá nám poslední páté cvičení, které otevírám a vyčtete zadání. No, kdo si to zapamatoval? Hm? Pokračuj v řadě. Budeme pokračovat v řadě, ale trošku si to natrénujeme. Tak tady máme čtverce barevné, které se nám střídají v takovém proužku a my budeme pokračovat v řadě. Takže červený, zelený, červený, zelený. Tak já pokračuju v řadě. Červená, zelená, červená, zelená. Natrénujte ještě ty další dva řádky. Za chvíli se podíváme na, a porovnáme si řešení. jak jste udělali ten druhý? Jedno zelené políčko, čili čtverec a dvě červený. Tak a tak a tady dvě zelená políčka nebo dva zelené čtverce, jak chcete a jeden červený. Raz, dva a takhle. Pro jistotu ještě řešení. Já si myslím, že to jsme nespletli. No a vracím se tady do zadání. A já na to teďka koukám, vlastně jsme už to vyřešili, tak to ještě jednou udělejte do tohohle cvičení, no a já vám k tomu přeju hodně štěstí.